nového videa u vánoční série, ale dnes máme třetí díl a je to hra s názvem Squirrel Winter, pokud se nepletu. Opět jsem chvilku hrál a zjistil jsem, že je to nějaká taková jakoby skakačka a uhybačka. Takže uvidíme, no, takže dáme play a jdeme na to rovnou. A naším cílem je, pokud se nepletu, sbírat takové ty kameny, nebo co to padá. A přitom se vyhnout těm koulím od toho, co tam u nás hází něco. Nevím, kolik toho musím sbírat. Mám nějaký čas. Nevím, co to znamená. Zkusím to vydržet jedno, než bych spadnul. Vedle. Ups, to bylo těsné. Skvělý. 15, výborně.
Ježiš Maria. Malo je to dojedu. No, dvorně. Dnešní hry číslo 4 se uvidíme o nejpozději, takže čau.